Ježíš. Jo, díky. Čau. Hele, dá nám to něco? Funguje ten můj ten? Jako, mikrofon? Je to, je to pro nový lidi, že? Čau. Funguje, slyšíme se? Jako to... Jo, takže dá nám to zábavu. No, to nevím. To záleží. Jinak chceš jako něco? Já jenom... Já do toho jako můžu nějak... Já už mám v podstatě myslím všechno. Čau. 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 Máš špatný triko, kolego. Máš špatný triko. Teda takhle bychom... Já za to nemůžu! Hlavně, když nespadne strop. Tak naštěstí jsem chytnul hlavní hřeb toho, ne. Tak to nevím, člověče. Já tě nemůžu jenom dostat. Musíme teda. Já mám 10 korun. To je blbý. Udej si pohodlí. Já budu mezi tím mluvit, to máš tak 10 minut. Řekni pak, až budeš připraven. Jo. Mluv? No jo, tak jo. Hele, Davídku, kdy přinezeš na poslední sobotu ty hezký černý čepice? My chcem taky. Ne, tak teď vážně. Takže vážení přátelé, naplnil se nám přednáškový sál, protože teď za chvilku, za malou chvilku, začne nejočekávanější, nebo jedna z nejočekávanějších přednášek našeho letošního WebExpa. V podání zde stojícího Davida Grudla. Jeho přednáška se bude týkat něčeho, co se jmenuje RIA a souvisí to s pracími prášky. Tak já už nebudu zdržovat a předám Davídkovi slovo. Tak Davide, je to tvoje. Díky. Řekl jsem to přesně, jak jsme se domluvili. Tak. Takže, tak vás vítáme na přednášce RIA jednoduše,
s takovým dlouhým podtitulem 4 slov. JavaScript, Ajax, PHP a Nete Framework. No, v podstatě, jo. No, já z začátku vám něco řeknu vůbec tak obecně, co to je RIA, nebo povíme si něco o tom, a potom zkusím takový experiment, že zkusím naživo tady programovat aplikaci. Já nevím, jestli jste někdy zkoušeli před hodně lidmi naživo programovat aplikaci, tak je možný, že to třeba nebude úplně fungovat, ale taky mi můžete kdykoliv pomoct a poradit, aby jsme to naprogramovali zdárně. A když budete mít jakýkoliv dotaz, tak se zeptejte, a aby to nevypadalo, že ty dotazy nějakým způsobem, abyste měli nějakou motivaci se ptát, tak já tady mám tričko a když někdo bude mít pěkný dotaz, tak dostane tričko Nete Framework. Máte nějaké dotazy? Elko mám. To byl ale dotaz, už by si zasloužil tričko. Ano, to hezký. Byl dobrý dotaz. Ano, ano. Prosím. Jo, takhle to funguje, jo, takže neváhejte a ptejte se. No, pokročíme o slide dál. Takže, co to znamená vůbec RIA? RIA, kromě toho, že to jsou, myslím, dámské vložky nebo něco takového, tak o to dneska víceméně nepůjde. Půjde o Rich Internet Application, tedy bohaté internetové aplikace. Asi takovým jejich hlavním rysem, tím by se dali popsat, tak, že to jsou webovky, ale vypadají trošku jako desktopové aplikace. To znamená, dá se tam přetahovat, hrmačka, tlačítka, je to, na první pohled by člověk nemusel odhalit, že to není webová aplikace. Takovýhle druh aplikací bylo do té aplikace potřeba dát nějaký prvek třetí strany, aby bylo možno dosáhnout tady těch efektů. Nicméně v dnešní době už není potřeba používat tady tyhle ty pluginy, protože vlastně s vynálezem Ajaxu, je možné pomocí HTML a JavaScriptu vlastně naprogramovat aplikaci, která může být plně rich, nebo z velké části může být rich, a není potřeba používat plugin, který může být komplikovaný z nějakých jiných důvodů. Ono, já tady mám napsáno HTML 5, ta 5, ono samozřejmě není potřeba používat HTML 5 na to, abyste měli rich internet application, ale ta HTML 5 v tomto směru hodně jako pokročila, dává způsoby, jak řešit takové problémy, jako je třeba tlačítko zpět, pohyb historii, vracení se do předchozího stavu aplikace v rámci toho Ajaxu, což se zatím všechno řeší různýma trikama. Ono teda obecně, mám takový pocit, že vůbec rich internet application je vždycky nějaký trik, jo, že prostě neexistuje čistý způsob, jak to naprogramovat, tak se používají různé triky. Když chcete, aby se vám text skopíroval třeba do clipboardu, tak se tam na to dá nějaký neviditelný flash, který to umí udělat. Když potřebujete, aby vám fungovalo to, ta historie a vracení zpět, tak se prostě monitoruje změna hashe, URL a tak dále. To jsou všechno triky, nejsou to čisté způsoby, takže to HTML 5 dává nějaké možnosti, jak tyhle ty věci, které už dneska se dají řešit pomocí triků, tak jak je vlastně řešit čistou cestou. Takže já jsem zmínil, že tam jsou nějaké s tím spojené problémy s tvorbou těch rich aplikací,
A ta, ten klíč je vždycky, že se komunikuje se serverem bez nutnosti znovu načít stránku. Jakmile se načte znovu stránka při každé reakci uživatele, to je klasický web, že jo. Uživatel má možnost vyplnit políčko a kliknout odeslat formulář nebo kliknout na odkaz. V podstatě žádný jiný úkon na klasickém webu udělat nemůže. A jak se do toho zapojuje možnost interaktivně komunikovat se serverem v rámci jedné stránky. Takže je potřeba vyřešit, jakým způsobem s tím serverem se bude komunikovat. Vlastně ten protokol HTTP tady funguje vlastně jako taková inicializace, nebo tahle stránka je inicializační a potom probíhají nějaká komunikace v rámci této stránky. Takže aktuální stav se obvykle ukládá v URL, dává se to za ten hash. Je to z toho důvodu, že když by se v prohlížeči změnilo URL adresový řádek, tak on automaticky přejde na jinou stránku. Když se změní ta část za tím křížkem, tak zůstává na stejné stránce, takže je možné tam ukládat stav aktuální aplikace. Zároveň je potřeba vyřešit, jak se má chovat a jak se má aplikace nebo RIA aplikace v případě, že uživatel klikne na tlačítko zpět nebo se začne pohybovat v historii. Tady třeba, já nevím, jestli znáte prohlížeč Chrome, on má, teď nevím, asi jo, on má takovou vychytávku, s tím přišel, myslím, on jako první, že můžete si nějakou aplikaci uložit jako ikonku na plochu a když ji spustíte, tak dostanete jakoby desktopovou aplikaci a tam nejsou tlačítka zpět, že ta navigace tím pádem se přesouvá pouze do té stránky. Ta stránka má za úkol vás dostat kamkoliv, aby ten uživatel nepotřeboval na to tlačítko zpět klikat, protože ani nemůže na ně klikat. Protože samozřejmě nemůže se stránka spoléhat na to, že poběží v tomhletom režimu, tak musí nějakým způsobem řešit to, že uživatel třeba na tlačítko zpět nebo před zmáčkne, nebo že se bude navigovat v rámci historie a tyhle ty stavy ošetřit. No a taky samozřejmě, když děláte aplikaci, která není intranetová, ale kterou budou používat lidé globálně, tak je potřeba ji vytvořit i způsobem, aby fungovala bez JavaScriptu. Těch důvodů je tam víc, i třeba kvůli navigaci, aby, nebo spíš vyhledávání, aby ten robot to mohl snadno projít, aby tam nebyla žádná překážka, aby tam nebyla třeba odkaz, který se dá odkliknout pouze JavaScriptem, tak je vhodné udělat nezávislost na JavaScriptu nebo podporovat i uživatele jakoby bez JavaScriptu, což jsou především vyhledávací roboti. Nicméně je jasný, že tihleti uživatelé dostávají daleko chudší dojem, jo, že tam nefungují ty věci tak pěkně, jak když člověk ten JavaScript má zaplý. Ale především kvůli té navigaci a především kvůli tomu, že některé můžou se objevit třeba chyby v JavaScriptu, jo? Uděláte stránku a teď je tam nějaká chyba a ta chyba může být taková, že se třeba projevuje jenom v Internet Exploreru. Například, když máte výčet prvků jako v hashi a teďka za posledním dáte čárku, tak moderní prohlížeče to vezmou, Internet Explorer na tom skončí a v okamžiku, kdy tam budu mít nějakou chybu v JavaScriptu a tam mě na tom zhavaruje JavaScript, tak se ta stránka by stala neovladatelnou, pokud by v podstatě byla naprosto závislá jenom na tom JavaScriptu. Nicméně je to s otazníkem, záleží vždycky na typu aplikace, na jejím nasazení, jestli je potřeba tu vrstvu nebo tu variantu, která poběží bez JavaScriptu vůbec dělat. Tady mám ukázku, jak může vypadat taková Ajaxová aplikace, nebo RIA. Toto, na této aplikaci podle chování i vizuálně třeba nemusí člověk na první pohled poznat, že to je vůbec webová aplikace, protože dá se tam přetahovat všechno, běží to vždycky v rámci jednoho okýnka. A to je takový, bych řekl, top level těch RIA aplikací. K tomuto se obvykle používá JavaScriptový framework XJS, který má obrovskou bohatou knihovnu a můžete vytvářet relativně snadno, není to samozřejmě snadné, potřeba se to naučit, ale i takovéto velké aplikace můžete vytvořit relativně za krátkou dobu. Jako takový příklad taky aplikace, která by se asi neoznačila slovem RIA, ale označila by se jako Ajaxová, tak může být třeba Twitter.
Když se podíváte na Twitter, tak si řeknete, tam není nic rich, to je úplně prostě jako nejprimitivnější rozhraní. Ale já jsem tady označil taková místa, která například, když dáte hvězdičku, nebo když dáte mazat nějaký komentář, tak je tam ten indikátor, provádí se to v pozadí, potom ten komentář zmizí, takže jsou tam takové ty vizuální vychytávky, které zvyšují ten uživatelský dojem, a samozřejmě to všechno běží bez znovu načtení stránky. Dále tam to stránkování, to přisune další komentáře, no a samozřejmě odeslání toho, té zprávy taky běží vždycky bez stránkování. Takže to je jenom takový úplně teoretický úvod a zkusíme si nějakou takovou RIA aplikaci naprogramovat. Se jenom trošku napiju. Takže když se programuje klasická aplikace, když taková ta klasická webovka bez Ajaxu, tak v podstatě všechno úsilí programátora se opírá jenom na tu serverovou část, protože ta hra je naprostý prim a v podstatě je i takový zvyk vlastně na ten JavaScript jenom dávat takové ty záležitosti, které jsou pro nějaké zpestření, ale které nemají v podstatě opodstatnění pro fungování té aplikace. Takže jakmile začnete programovat RIA aplikace, tak zjistíte, že v podstatě na tom serveru už není moc to řešit, na to existují dobré frameworky a spousta různých nástrojů a tyhle ty záležitosti jsou docela vymyšlené, ale to břímě toho programování padne na klientskou část, protože vlastně na klientovi potřebujete naprogramovat spoustu kódu, který částečně i replikuje tu funkčnost, která vám běží na serveru, ale on vám ty stránky, on vám ty informace servíruje takovou uživatelsky příjemnější cestou, to znamená, jsou tam nějaké ty vizuální kravinky, že to prostě bliká a že to najíždí zleva a zprava, reaguje to na přetahování myši a tak dále. Dá se říct tedy, že programování RIA aplikací je řádově těžší než programování klasických aplikací, které běží jenom na serveru a to ten klient v podstatě nevyužívají. Na straně toho klienta je potřeba se postarat o ten uživatelský zážitek toho člověka. Prostě tam se řeší to, aby ta aplikace fungovala intuitivně, aby každý ten pohyb, který udělá, tak aby byl jasný, aby bylo člověku jasné, co se tam děje. Je samozřejmě nejlepší v tomto směru kopírovat prostě zaběhlé návrhové vzory. Tím nemyslím návrhové vzory jako programátorské návrhové vzory, ale návrhové vzory, jak by se měla aplikace chovat a jak by se měla aplikace ovládat. Takže pokud například se komunikuje se serverem a čeká se na nějakou jeho odpověď, tak se dá nějaké rotující kolečko nebo něco takového, aby prostě ten uživatel věděl, že počítač skutečně něco dělá, že se děje něco, že má čekat a nemá znovu mačkat to tlačítko a tak dále. Ten JavaScript samozřejmě řeší komunikaci se serverem, protože v tuto chvíli komunikace se serverem není úlohou prohlížeče, který automaticky při odeslání formuláře nebo kliknutí na odkaz někam přesměruje nebo pošle tento požadavek, ale najednou se o to stará JavaScript, že on je ten, kdo posílá požadavky, přijímá odpověď, na základě té odpovědi se rozhoduje, jak pohnout nějakým prvkem nebo co nového zobrazit. Je potřeba mezi tím serverem mít domluvený nějaký formát, jakým způsobem se budou ty data předávat. No a úplně nejlepší způsob, jak se tohoto zhostit, je využít nějaký framework. To znamená buď použít takové ty klasické, oblíbené, řekl bych lehčí frameworky, jako je jQuery nebo Prototype, nebo prostě použít ten vyšší level, jak jsem říkal, ten ext, ve kterém byl vlastně ten obrázek, předtím to jsem ukazoval, takovou tu zase čtečku. My si tady zkusíme dneska naprogramovat něco z jQuery.
Ono je to totiž těžší, když máte framework, který toho tolik neumí, nebo který je jakoby nižší level, tak samozřejmě je to složitější něco naprogramovat, protože to nejde všechno tak úplně samo, že se tam člověk nakliká, tak aby to bylo trošku zajímavější, tak použijeme to jQuery. No a na straně serveru, tak to je jasný, to je prostě klasika. Kromě toho, že se vyřizují normální klasické HTTP požadavky, tak musíte navíc začít vyřizovat ty požadavky, které vám posílá ten JavaScript. No a tady bych to, abych nepopisoval úplně zřejmé věci, tak bych jenom se zaměřil na to, jaký je vlastně ten přístup k tomu, jak se dá vůbec ta aplikace naprogramovat na straně serveru, jak se může chovat, jakým způsobem se může zhostit toho požadavku. A já bych to rozdělil na takový aktivní a pasivní nebo modelovací přístup. Ten aktivní přístup, s tím se setkal určitě každý z vás, kdo někdy dělal v PHP, že prostě otevře se stránka a první řádky kódu mají za úkol zjistit, proč vlastně tam někdo jde, co chce, odesílá formulář, nebo chce něco zobrazit, nebo je to Ajaxový požadavek a začne ten požadavek zkoumat a na základě toho se rozhoduje, jestli ho zamítnout, nebo co zobrazit a tak dále. Takže při tom aktivním přístupu se musí vlastně ten program sám starat o to, aby si zjistil, co se děje a programátor musí tak říkajíc myslet jakoby na všechno. On samozřejmě si to zjednodušuje tím, že už některé věci řešil několikrát, tak už ví, už zná nějaký ten návrhový vzor, jak prostě přistupovat k určitým požadavkům, jak je řešit a nevymýšlí to pořád znova. Druhý přístup bych nazval modelovací. To je přesný opak. Možná bude lepší to ukázat na nějakém příkladu. Já tady ukážu nějaký kód. Je to vidět? Nebo mám, já možná zvětším písmo. Dobrý. Takže jakmile dneska jsou populární MVC frameworky, že jo? Takže když člověk začne používat nějaký MVC framework, tak taková ta úplně ta první vrstva, kde musí zjišťovat, jaký to byl požadavek, tak vlastně odpadá. Ale ne úplně. Ona v podstatě jenom se transformuje do něčeho jiného, jo? Takže toto je takový klasický nějaký kontroler, který má tam nějaké view, default, prostě nějaký, je to ten action controller, takže má ty action nebo ty view a teď on si tam třeba vytvoří nějaký formulář a začne zase ta aktivní část toho zjišťování, on zjišťuje, byl ten formulář odeslán, byl ten formulář validní, pokud ano, tak tady uloží data a přesměruje na nějaké jiné URL. Kromě toho, že teda musí zjišťovat, jestli formulář byl odeslán a tím nějakým způsobem ho ošetřit, tak jeho druhým takovým nedílným úkolem je prostě předat ten formulář do šablony, aby mohl být v šabloně zobrazen. Ten postup je samozřejmě daleko lepší, než když člověk na začátku zjišťuje, vůbec analyzuje nějaký HTTP požadavek, protože už je to takové, už je to napsané pěkně objektově, už je to zapouzdřené do objektu, ten kód je srozumitelnější, nicméně stále tady zůstává potřeba ještě na něco se ptát. Jo? Pokud vyrobím formulář, tak se musím ptát, jestli byl odeslán, jestli je validní a pak ho ukládat. Nesmím zapomenout ho předat do šablony, aby ho v té šabloně mohl zobrazit. Kdybychom šli v té abstrakci ještě dál, tak se dá použít. Dá se použít tenhle způsob. Tady ale musím ukázat i šablonu, který můžete začít tím způsobem, že si prostě prvně řeknete, co vlastně chcete programovat, co chci programovat. Každý člověk si to představí jednoduše, jako vy víte, jak ta stránka má vypadat. A když začnete uvažovat od toho konce, že víte, jak ta stránka má vypadat, tak si prostě ji můžete nakreslit. Jo? Bude tam prostě titulek, můžete si ho nakreslit ručně, nebo si můžete nakreslit klidně v HTML. Jsou lidi, kteří uvažují možná i líp v HTML.
Tak to prostě rozepíšu do dvou metod. Přidám tady callback a tahle metoda bude zavolána v okamžiku, kdy bude odeslán validně formulář a dojde k jeho uložení. Tenhle ten způsob má ještě jednu výhodu, že když se na ten kód podíváte, tak on je pěkně rozčleněný mezi jednotlivé části, zatímco v tom prvním případě to byl takový trošku špagety. Jo? Vyrobil jsem formulář, testoval jsem, tady jsem vyráběl formulář, tady jsem testoval, jestli byl odeslán a tady jsem plnil šablonu. A je to sice jakože jsem to dělal v MVC a jakože je to krásné a objektové a tak, ale je to v podstatě taky nějaká taková špagetárna. Zatímco tady mám jednu funkci, která má za úkol vyrobit formulář. Ten formulář se vyrobí pouze v případě, že se žádá šablona, takže to mě nezajímá, jestli třeba grafik ho přesune někam jinam nebo nakonec ho zruší, nebo třeba se z nějakého důvodu zrovna nebude zobrazovat, protože se tam bude zobrazovat hláška o tom, že třeba ten člověk už je přihlášen a nebude mu zobrazovat formulář. To mě je celkem jedno. To se o to postará ten, kdo bude navrhovat a vytvářet šablony, takže nějaký koder s nějakým projekťákem. Já jsem jim tady vyrobil metodu, která jim ten formulář předá a řekl jsem, co se má stát, až se odešle validně. Takže i mě nezajímá, že ten uživatel si ho pětkrát zobrazí, protože pořád tam nebude schopen napsat správně třeba přihlašovací jméno nebo vyplnit heslo nebo něco takového. Prostě jenom píšu ty události, které nastanou v okamžiku, kdy je formulář odeslán. Tohleto se dá velmi dobře právě použít pro ty RIA aplikace, protože tam už v podstatě žádný tok nebo něco, co byste mohli sledovat, jednoduše tam už tam v podstatě neexistuje. Protože tam jakákoliv část si může zavolat na server a říct, hele, teďka potřebuju, já potřebuju do našeptávače tyhle informace, já potřebuju tohle. Teďka někdo pohle nějakým objektem přesunul to, zapamatuj si to. A komunikuji s tím tady v takových těch malých požadavcích a já když dám třeba nějaký malý požadavek, tak k tomu malému požadavku potřebuji aktivovat nějaké 2 z 10 komponent, které ten prezenter vytváří. Tím, že se to vytváří tady v těchto továrničkách a vytváří se to skutečně až na požádání, tedy ve chvíli, kdy ta komponenta je potřeba, třeba protože je v šabloně, tak díky tomu se při tom požadavku vytvoří skutečně jenom ty komponenty, které k jeho vyřízení potřebujete. Takže se tím zvyšuje rychlost serveru a snižují se tím jeho paměťové nároky. No a teď bychom mohli tady na základě toho si něco pěkného naprogramovat. Tak, co si naprogramujeme? Twitter. Naprogramujeme si Twitter. Nebo nějaký e-shop. Může udělat hlasování. E-shop nebo Twitter? Hele, tak máte čas na přemýšlení. Já začnu úplně od začátku. Já tady všechno pozavírám. A kde to mám? Tady mám adresář web. No, a jak začít? No tak přijdu na stránky netphp.com, že jo? Ale mám tady iPhone, takže bych se mohl to, ale to, já jsem si říkal, že tady asi nebude internet, ale na stránce netphp.com je download, že jo, stránka, na stránce download si můžete stáhnout framework, tak já jsem si ho ještě, než jsem šel sem, tak jsem si ho stáhl. Tady ho mám stáhnutý, tak se ho rozpakuju. Říká se rozpakovat nebo rozbalit? Rozbalit. Podle mě je vej untarovat. Prosím? Untarovat.
Takže takhle to vypadá, když je to rozbalené. To je vlastně celý Nete framework, že jo? Tady jsou nějaký ty důležitý soubory, jako je licence, pak jsou tam příklady. Celý ten framework je v tom adresáři Nete. Ty brďo, to je velké. Je tady teda ještě minifikovaná verze do jediného souboru. A má velikost 333 kilobajtů. Ono to ještě včera mělo 320 a já jsem právě přes noc. Kdyby to bylo přes noc, to bylo aha. Byli, no. No. Jak začít? No tak tady je adresář tools a zde je skeleton. A když si začít, tak si prostě ten skeleton skopíruju a můžu začít. Takže si skopíruju skeleton, jak se tady... Takže skopíruju si skeleton, že jo, přesunu, ne, kopírovat, tak. A nazveme to podle toho, ty aplikace, co budeme dělat. Máme to vymyšlené? Tak já zatím napíšu demo. Demo. Ten skeleton, když se ho rozbalíte, tak tady jsou adresáře app, dokumentu, dokument root a libs. Dokument root je to, kam vidí prohlížeč. To je vlastně ten jediný přístupný adresář z prohlížeče, ty ostatní adresáře. Do nich se nesmí člověk dostat. Když to nejde dát mimo ten dokument root, tak se to dá do toho dokumentu rootu a dá se tam htaccess, aby se tam člověk nedostal. To pojmenování těch adresářů klidně můžeme nechat tak, jak je. A do toho adresáře libs si teda, to je pro knihovny, takže já si tam nahraju ten framework. Takže si tady skopíruju si ten adresář nete. Tak, šoupnu ho sem. A můžeme se podívat, jestli to třeba funguje. Otevřu index.php. Jo, dobrý. Tak, to bychom měli. Takže spustili jsme si ten skeleton. Ten skeleton je úplně jenom adresářová struktura a jenom prostě jeden presenter a jedna šablona, která zobrazí tady tuhletu informaci, nic jiného tam není. Ale můžeme od toho začít, prostě nemusíme znovu vytvářet adresářovou strukturu a tak dále a máme to hnedka vytvořené. Takže, když už mám ten skeleton hotový, tak se podívám tak, do aplikace demo, to tak. Jo. No a tady je vždycky, to jsou ty action controllery, jo, akorát tady se to jmenuje presenter. Takže tady je homepage presenter, ten má jedinou akci, nebo jediné view, to se jmenuje default. My jsme dneska byli v indické kuchyni na Vindaloo a ono se zdálo, že to vůbec není pikantní, ale ono to dochází... A tady si dáme jakoukoliv proměnou, kterou dáme do šablony, tak ji můžeme potom vypsat tady v té šabloně. Tohle to já zruším, to je ta zpráva o tom, že se to povedlo nainstalovat. Takže já si tady vypíšu něco jiného. Takže uděláme nějaký ten shop nebo něco takového. Produkty. Já tu mám obrázky ovoce, tak já dám ovoce. Co tam může být za obrázek, takže tam bude tam určitě jabko, že jo? Bude tam nějaký meloun, kiwi, banán, možná ještě něco, teď už si nepamatuju. Takže já si v šabloně si vytvořím proměnou fruits a přidám si tady tyhle čtyři položky a zároveň v šabloně vykreslím. Takže udělám cyklus for each.
vykreslím jako ten obrázek, takže img. Teďka já to mám v cestě, její neznámý adresář relativní, tak použiju tady tu proměnou base path a to se mi vždycky zamění za aktuální relativní adresář. Takže když ten web hodím někam jinam, tak bude automaticky hned fungovat. A do images si dáme ty obrázky, takže tady bude fruit.png. Samozřejmě tam musí být alt, že jo? Jo, dáme tam. Tak. Teďka ty obrázky nakopíruju dovnitř, já to radši nakopíruju tím farem, protože to budu mít hned, než bych to tady lovil přes document root, images a dám tady všechny ty obrázky, co tu mám. No a protože budeme potřebovat taky jQuery, tak do adresáře js dám jQuery. Tak. Když to pustím, tak byste měli, mělo by se nám zobrazit to ovoce. Ne, pozor. Dobrý. Já to možná radši zobrazím. Tak, toto je ono. Zkusit znovu. Tak, tím jsme si zobrazili to ovoce a uděláme si první takový příklad, že se rozhodnu, že by to ovoce mohlo být, že s ním budu pohybovat po stránce. Já jsem se tady mám otevřenou dokumentaci, máme tady events, move a tak dále. Takže bych mohl na to dávat nějaké události move a použít na to jQuery. Nicméně daleko lepší, než tohleto používat, tak je tady použít UI. Server tady není. Tak je lepší použít jQuery UI, které má přímo tuhletu podporu udělanou pěkně, takže já si jenom vemu ten objekt, který chci a dám mu, že bude draggable a v tu chvíli si můžu pohybovat. Takže první, co udělám, tak v layoutu si samozřejmě přidám vůbec jQuery, abych je tam měl, že jo? Takže to bude script src. Tam bylo nějaký číslo, že? Jo. No a zároveň ten řádek skopíruju a přidám tady tu podporu pro to UI. User interface. Takže teďka už zbývá jenom říct, že ty produkty budou pohybovatelné. Tak uděláme to třeba tak, že já mu dám jednak nějaký ID, to může být třeba název toho ovoce, ale všem dám, abych nemusel podle ID všechny vyjmenovávat, tak já jim dám společnou třídu fruit a tam mě řekne, že tyto prvky budou pohybovatelné, budou přetahovatelné, tak. Takže napíšu si script a přes jQuery řeknu, že všechno, co je fruit, tak bude... Ne, to je... Gable. A teďka tam jsou nějaký proměny. Já jsem si říkal, že si radši tu dokumentaci skopíruju, kdyby tady nebyl internet, což bylo velký štěstí. Když tak, ona je tu Wi-Fi, jo, kdybys to. Ale tak já myslím, že jest to zvlášť takhle, no, abys ta se nepředatlovala. Já to udělám tady z toho. Nice. Tak. Tak jmenuje se to stop, jo. Nebo respektive tak, jak když já dám draggable, tak v tu chvíli už tím můžu pohybovat. Tady tohle můžu zavřít teda a už teď je možné ty prvky přesouvat. To je samozřejmě pěkný, ale není to Ajax, že jo? To je prostě jenom nějaký user interface na straně serveru. Já bych chtěl teď udělat nějakou první formu komunikace s tím serverem. Pokaždé, když to někam přesunu, tak si server zapamatuje, kde to je. Aby když se mě ta stránka obnoví, tak aby on si to pamatoval.
tak tady na to existuje událost stop. A stop bude nějaká funkce, to má parametry event a UI. No, a co my uděláme? Jo. Ale tady by asi mělo být tohle, že? A my v tu chvíli řekneme serveru, že to je na nové pozici. Tak třeba mu zavoláme move, nebo nějak tak si to označíme. Takže já zavolám get, to je Ajaxový požadavek, na nějaký cíl a přidám nějaké parametry. Tak jednak mu musím říct ID toho prvku, nebo ten fruit, který se pohnul, a řekneme mu novou pozici xovou a řekneme mu novou pozici ypsilonovou. Takže to název toho vyextrahuju, to mám to aktuální, to img mám v disk, kterým jsem pohyboval, takže z toho vytáhnu atribut ID a to bude ten název toho, to bude ten název toho prvku. A xová a ypsilonová pozice je přes UI absolute position.left a ypsilonová pozice je absolute position right. Top. Jo. No a napíšu, dám si link na nějakou svoji událost, tak já jsem říkal, že to nazveme třeba move a dám za to vykřičník, čímž označím, že to je jako Ajaxová událost. Přijdu sem a napíšu obsluhu té události. Tak je to move a předával jsem parametr fruit, x a y. Tak si to uložíme do sešny. Protože sešna je společná pro vlastně celou aplikaci, tak aby jsme se tam nehádali v jednom prostoru, tak já si vytáhnu prostor, který se bude jmenovat třeba plocha, nebo něco, jak se řekne plocha anglicky? Desktop. A do ní si uložím position toho fruit. Tak. Ještě udělám schválně takovou fintu, abyste viděli, jak se to ladí, ty Ajaxové aplikace. Tak samozřejmě jsem to napsal bez chyby, že jo? Ale kdybych se spletl a třeba tady to move neexistovalo, jo? Já tady napíšu třeba mob, jo, prostě něco, co tam není. Tak když bych to teďka v tom prohlížeči otevřel, tady mám konzoli, a teď si jim přetáhnu, tak jen tady vyskočí chyba. Já se tu chybu dozvím, ta chyba, protože vlastně v Ajaxu není možno sledovat, co tady došlo za chybu, tak ten framework spolupracuje s Firebugem v případě, že ho detekuje a tu chybu mě napíše zde. Já si můžu ji rozkliknout, vidím tady to volání, jak té chybě probudalo. Nicméně tady chyba page not found, což je 404, tedy ta událost, kterou volám, tak na ní nemám obsluhu. Takže já tu událost vrátím zpátky, napíšu tady move a v tu chvíli už to zavolat půjde. Zároveň si zde dám breakpoint. Breakpoint je způsob, jak tu aplikaci donutit, aby se mě zde zastavila. Takže já to posunu, zavolá se aplikace, mám tady breakpoint. Vlevo si můžu prohlídnout, jestli pro mě neobsahují to, co mají. Ano, x, y, banána. To je zajímavé, že to je desetinný, že? Ten subpixely to dělá. No, tak aspoň vím, že by bylo dobré to převést na int. Proto je dobré používat debugovací nástroje, že se to člověk krásně odkrokuje a vidí, jak to krásně funguje a hned se mu programuje víc fajn.
Takže jakýkoliv pohyb ovocem se nám hned uloží na server. Aby to mělo nějaký efekt, tak když člověk přijde na tu stránku, tak by se ty položky mohly ukázat v té pozici, kde byly, že jo. Takže já si do šablony přidám ještě pole těch aktuálních pozic, nazvu to positions, a to bude vlastně ten desktop a v něm tu proměnou positions. Tak, v šabloně máme positions. Tak. No a teď je to zase úkolem té šablony, aby to vykreslil, že jo, na těch aktuálních pozicích. Já si to zjednoduším tak, že já tady napíšu prostě ten style. Asi by se to řešilo tak, že by se dali tam přímo style na ty jednotlivé prvky. Ono je to asi jedno, kterým... Já to tam mám vlastně jako fruit, že je fruit. A bude to vždycky tohle, pak tam bude ten fruit, pak tam bude takhle, že left bude já tam mám takhle blbě indexované jako 0 a 1, tak to použiju. A top bude... To by mohlo být dobře. Nicméně celý tady tento element nemá smysl vypisovat, když tam dojdu na začátku, nebo když prostě to position nic nemá, že jo. Takže buď bych to obalil podmínkou if position, nebo se to dá udělat takovým atributem pomocným, že tu dám an if, jo, a v případě, že positions obsahuje něco, který vyhodnotí se to, prázdné pole se vyhodnotí jako false, mohl bych tady dát if count positions, nebo prostě zeptat se, pokud tady nějaké pozice jsou, tak to zobraz, v opačném případě to nezobrazuj. Můžeme vyzkoušet, jestli to funguje. Takže posunu nějakým prvkem. Teď vidíte, že tady proběhl požadavek na ten server, dá se podívat, jaký požadavek tady byl, jo, při každém pohybu dojde k nějakému požadavku. A když na tu stránku přijdu znova, tak to funguje. Dobrý. No, to je začátek teprve, protože my potřebujeme, aby se to dalo házet třeba do nákupního košíku, když je to e-shop, nebo je to Twitter. Já teď... Jo. Tak jak to uděláme? Jako můžete si jednak, jestli třeba máte pocit, že tady mám bezpečnostní chybu, protože neescapeuju ty proměnné, tak ono to escapeuje automaticky. A ono i si to zjistí kontext, takže tady se to escapeuje trošku jinak než tady, jo. Takže kdybych v tom fruitu měl třeba nějaký speciální znak, jako je pomlčka nebo lomítko, nebo pomlčka asi není speciální, ale nějaký lomítko nebo tak, tak tady by to, protože v CSS, tak by to vyescapovalo mítkem, a tady, protože je v HTML, tak by to neescapovalo, protože tam se pomlčka neescapuje. Pozná to automaticky kontextově, tam, kde tu proměnu použiju, tam se automaticky escapuje a escapuje se tím správným escapovacím způsobem. Takže dejme tomu, že tam dáme tam košík a ty položky můžeme házet do košíku. Tak si udělám košík. Košíku asi dáme nějaký styl grafický, že jo? Já to možná hodím pod to, aby to bylo srozumitelnější. A je jasný, že ty styly by se hodily do CSS. To bude možná lepší hodit do CSS, že jo? Takže opět, já abych byl trošku rychlejší, tak budu trošku podvádět, použiju cheat. Já už ten styl totiž tady mám někde vytvořený. To nic, to už tu jednou bylo, to přejde za chvilku.
Jo. Tady to máme. Nemáme. Agilní vývojář. Hele, já jsem zvyklý z domu, že na mě třeba jako vykládají. Cizí lidé na mě vykládají. Tak samozřejmě přítelkyně, když promluví, tak poslouchám, že jo? Takže já tady mám nějaký styl na ten košík, abych to tady nevypisoval, takže ten jsem si tam přihodil. A když toto je jakože nákupní košík, jo? Jo, bereme to jakože to je nákupní košík. A teď my to do toho košíku budeme házet. Aby se to tam dalo házet, tak ten košík má ID card. Tak já ten card udělám... Udělám, že bude akceptovat ty položky, které do něho hodím. Já se mrknu do dokumentace. Jo, droppable. Tak a podle dokumentace se tady uvádí, koho to akceptuje. Takže já řeknu, budu to akceptovat třídu Fruit a můžu nastavit třídu, kterou dostane ten košík v okamžiku, kdy na něj dám ovoce, které on akceptuje, takže já tady dám, já jsem si tam dal card aktiv. A nakonec si nastavíme událost v okamžiku, kdy tam někdo něco hodí. Kterou dodám později. Takže teďka už by mělo jít do toho košíku házet nějaké zboží. Tak se na to můžeme podívat, na tu stránku, jak to vypadá. F5. Je tady košík. A když tam něco... Jak já poznám, to by mělo hodit tu třídu class active, že jo? Mám to správně. Prosím? To tam být nemusí. No. Ne, mám tu dvě. Já už vím, jak to udělám. Já tady nastavím revert a ono, když to nevezme, tak se mi to vrátí. Tak, to bude ono. Tak by to mělo fungovat, ten košík, že jo? Prostě když to tam půjde, tak to tam půjde. A když to tam nepůjde, tak se mi to vrátí. Jo, to je ono. Takže když to přetáhnu mimo košík, tak se mi to vrátí. A když to přetáhnu na košík, tak to tam zůstane. No. V rámci košíku to jde. Teď by dokonce, když to pustím znovu, tak by to mělo být na původním místě, že? Jo, je to tam, je to dobré. No, tak teď už to musím koupit. Ale... Tam je ještě teda problém s tím, že takhle implementované to není dobře, protože to zboží jako zmizí. Já se můžu si to přetáhnout z toho katalogu, ale ono tam musí zůstat, že jo? Abych si ho mohl koupit třeba dvakrát, takže já tady dám ten helper. Tuším, klon se tam dává, jestli se nepletu. Takže teď by to mělo fungovat, takže já přetahuji jen ten klon. Samozřejmě to chce, aby to bylo úplně jako cool. Tak se tam dá nějaká ta průhlednost, 0.7 je správné číslo. Tak, jo, a přetahuju takovýho toho ducha a teprve až tam je, ne, tebe tam dávat nebudu zatím. No
No, smazal sešu, no. No, ale my potřebujeme říct, že člověk si přidal to zboží do košíku. To bude zase strašně jednoduché, prostě stejným způsobem, jako já jsem tady udělal to get, tak já tady udělám zase podobně nějaký get. Na přidání, že jo? A opět si přidám jako fruit, si dám název tady toho IDčka. Ačkoliv já mám možná pocit, že v tomto případě to není ID, ale to nevadí. Udělám si tady událost a zjistíme, co nám tam připluje. Všimněte si, že není potřeba nějak ty parametry vázat, prostě pokud já tady uvedu fruit XY, tak automaticky dostávám ty, které jsem si tam v tom Ajaxu poslal. Takže jenom čistě kvůli testování si do toho firebugu logneme název toho ovoce, které mi senka připlulo. Takže to vyzkouším, jestli to jede. Skriptuje chyba? Jo, tady, že? Kulatá. To je právě super, takováhle spolupráce. Takže to tam přesunu a tady mě vyskočí v konzoli card. Jo, card, jo, já jsem věděl, že card není to, co tam je. Tam je to jinak. Jinak se to píše. Se podíváme do chytré. Tak píše se to uidragable. Tak, a v tuto chvíli dostávám, vždycky dole se mi objeví v tom firebugu to, co jsem tam přetáhl, jo? Meloun. Samozřejmě, teď si tam dám implementaci do košíku, to bude jednoduchá. To znamená obdobným způsobem, tak jak jsme to tady dali na desktop, tak to dáme do card. V tomto případě ale se vlastně inkrementuje tady ta o jedničku inkrementuje. Když to napíšu takhle, tak se mě bude se mě vyhazovat chyba při prvním spuštění, že tam je neinicializovaný prvek, takže musím napsat if is set, tak zvětšit a jestliže not set, tak přiřadit jedničku. Tak. Takže teďka už bych mohl přidávat tímhletím způsobem zboží do košíku, už by to mělo fungovat. A když jsme viděli nějaký výsledek, tak by to chtělo ten košík vypsat. Takže opět udělám to, že si do šablony hodím si ten košík, že jo? No, teďka jsem v šabloně a nemám jistotu, jestli to, co jsem si tam dal, jestli to bude obsahovat to, co chci, tak si tady můžu zavolat dump. Je to dump? Tuším, že dump. A to by mělo vypsat všechny ty proměnné, co tam jsou. Ono se to vypíše do vedlejšího okna. Vyskočí mi okno, kde mám všechny proměnné, které tam jsou. Můžu si je otvírat, rozklikávat, prohlížet si všechny lokální proměnné na tom místě. Escapem to zavřu, tady to okno. Takže já smažu ty cookies, aby jsme začali tak nějak trošku od začátku. Ne zakázat, já jsem chtěl smazat. Jo. Ťuk. Kde jsme? Jo, úplně jsem zapomněl, ne, ty s tím mě vůbec neporadili. Po tom přidání se samozřejmě aplikace ukončí, že jo? Co by to vlastně mělo teďka dělat? Jo. Jo, ty by mělo vyskočit, že tady je nějaký kart a kiwi je tam jednou, což je dobrý. Takže já vypíšu ten košík, to bude v podstatě podobná iterace jako s desem
vypisoval produkty, tak zde to vypíšu do košíku. V tomto případě ne fruits, ale card. Samozřejmě tady dáme zase to and if, budeme to vypisovat, teda pardon, tady nedáme and if, protože my košík chceme vykreslovat tak i tak, ale pouze v případě, košík, on se tam bude vykreslovat prázdný div, takže v tomhle případě ne, ale já si to přetypuju na array a je to fruit a quantity. No a třeba tu položku zobrazíme tolikrát, kolikrát je v tom košíku, nebo něco takového můžeme udělat. Takže já tu dám for i je 1, i je menší než quantity i plus plus a vypíšu tolikrát tu položku a pak od řádku ten další řádek. Zkusíme, jestli to funguje. Tohle už můžeme zrušit. Jo, je tam jedno kiwi. A dá se s ním hejbat? Nedá. Kiwi tam je, ale ještě zruším vyskakování toho dumpu. Už jsem spokojen, mám to odladěné, dump už nepotřebuju. Tak zkusím tam přidat ještě jedno kiwi. Ještě jedno jabko. Ono se to nezobrazuje, jo? Jako když dám reload, tak tam to všechno je, ale já bych potřeboval, aby se mě vracel zpátky ten nový košík, že jo? Tak to se udělá tím způsobem, že já ten košík označím jako takzvaný snippet. Prostě řeknu, že toto je část, která se mi bude vracet pod nějakým názvem. Nazvu si ho třeba klidně card, taky to je jedno. Prosím? Pod ten for each, až ne? Jo. Hele, schválně zkusíme, se to zařve. Jo, on zařval, ale tady. Jo, parse error. Dobrý. Ale vyhodilo to tady tou červenou obrazovkou, viděli jste to tam na malý moment, že jo? To byla laděnka. Takže tentokrát už by se nám ten nový košík měl vracet. Já se podívám do toho, co nám jde na síti, co nám jde v tom JSONu. Teda vracet. Ono tak to. Já jsem tady ještě totiž udělal tu věc, že já jsem ukončil vykonávání skriptu. Ale v tomto případě já ukončit nechci. Já chci, aby se mě to vykreslilo, takže já to nechám ještě pokračovat dál. A podíváme se. Podíváme se, jestli to něco vrátilo. Asi to bude chtít refresh. Moment. Zrada. Jo, teď já ho nemám to. Ne, to není potřeba přece. Jasně, já jsem zrušil terminate, ale to nechci. Co já chci udělat? Předtím, když jsem přidal, tak jsem přidal položku do košíku a ukončil jsem skript, protože dál už víc se toho nekonalo. V tomto případě chci poslat ten košík nový. Takže dám this invalid control a já jsem si to tady jsem si to nazval card, jo, ten snippet, tak si ho tady dám jako, že se má zinvalidovat, tedy, že se má poslat znovu. Takže ještě jednou přetáhnu. Refresh je potřeba, ne, není potřeba refresh. JSON tady mám, v JSONu mám pole snippet a zde je kód toho nového košíku. Takže vlastně jediná obsluha, která je potřeba, tak může se zautomatizovat a to je obsluha, že ten kód natáhnu do toho původního snippetu. Tak to tam doplním. Takže to se dává jako další parametr funkce.
A já tady dostávám ten payload i ten JSON, takže payload snippet obsahuje to pole těch snippetů. Takže já tím polem, v případě, že to pole tam existuje, tak ono tam bude, tak já budu iterovat tím polem a všechny snippety zobrazím. Nechci tam psát přímo natvrdo ten jeden, ale udělám to čistě pomocí iterace. Jak se píše iterace v PHPčku? Teda v JavaScriptu. To je for prvně to ty snippety, že? Var ID in takhle. Je to fakt takhle, jo? Takže si najdu si ten prvek ID a jeho HTML, že bude obsah toho snippetu ID. Takže já jsem si znovu postral ty věci, které se obnovily a teďka si vložím si to do stránky. Tak zkusíme, jestli to pojede. Hodím si tady meloun. A kde je? Prosím? No. Tenhle. Toto patří k tomuto, já si myslím, že to je dobře, ne? No, na to je zase nejlepší prostě si tady udělat takový ten... Tady si utuknou tohle, jo, já to přetáhnu a teďka vidím, co jsem dostal, takže pojďme jakože dovnitř, krokovat do, no to jsem nechtěl. Tak, a mám tady ten payload a ten payload má v sobě ten payload, jo, ježíš, teď tady musí být get JSON, ne, no. Takže F5, já už mám poměrně plný košík, já si ho trošku... Tady zruším ten, tady to je zrušené, takže když to teďka přesunu sem, tak je tam. Jo! A ještě bych k tomu jenom takovou poznámku, jako v čem je to zajímavé tohle řešení, takže vy tu část, kterou si posíláte, nemusíte extrahovat do samostatné šablony a inkludovat ji z více části. Prostě vy si jenom zde označíte ten jeden blok, který se bude posílat. Ten blok nemusí být nutně v divu, nebo tak to může být jakýkoliv blok. Nemůže to být obsah tabulky, protože Internet Explorer neumí natáhnout obsah tabulky, ale takhle si jinak všechno ostatní si označíte a odehrávají se to v jedné jediné šabloně a tímhletím způsobem se to dá naprogramovat aplikaci. Jako 16.37 už asi víc pokračovat nebudeme. No, právě jsem chtěl tak nějak lehce upozornit, že... Tady tuhletu aplikaci za docela nízký poplatek budete mít možnost si zakoupit na internetu. Na stránkách WebExpa určitě. Na stránkách WebExpa. A já jenom, kdybyste měli ještě jakýkoliv dotaz, tak tady mám tričko. Máte někdo nějaký dotaz? Jo. To je dobrá otázka. Můžu to prosit? Můžu tě? Jo, určitě. Já ještě zopakuji dotaz, aby slyšeli i ty, co jsou streamovaní. Ty jsi se ptal, jestli jak Nete pozná to kontextové senzitivní escapování. Tak... Ne, on ptal se. Já na ty dotazy mám hrozný talent.
Davide ho zopakuje. Jak pozná, že tohle není značka? Proč tohle není značka a tohle to je značka? A tohle není značka. No, ono se to snaží být, jako nebýt hloupé. Nebo snaží se to být inteligentní. Prostě, když je zatím mezera, nebo když je zatím uvozovka, tak je jasný, že to značka nebude. Takže on to jako značku nebere. Šlo by vypnout jako lokálně používání těch značek, ale je to zbytečné, protože tímto způsobem on prostě ví, že pokud zatím následuje link, tak to značka je, a pokud zatím následuje třeba mezera nebo uvozovka, tak to jako značku nebere. Jo. No, to jo, ale oni se zkomprimovaný CSS nedávají přímo do šablony, že jo. To je prostě bokem soubor. Ono obecně jde, ještě jedna věc, kterou jsem nezmínil. Existovala by samozřejmě možnost, že já tady budu mít nějaký ty helpry, kde řeknu, košík bude droppable a mě to vygeneruje nějaký automatický JavaScript. To jsou velmi jako takové, dalo by se říct, jednoduché způsoby, ale ta cesta, kterou jdete, je, že ty helpry se pokud možno nepoužívají, protože i pro kodéra je srozumitelnější, že tady má tak img s nějakým src, alt a tak dále. On to může editovat, ale když tam bude mít nějaký helper, kus PHPčkového kódu, který vygeneruje jeden HTML prvek, tak je to strašně nesrozumitelné. Člověk se musí naučit další jazyk. A když bych tam měl helpry, které mě budou generovat kód, například, aby to bylo draggable a tak dále, tak já budu mít po každým znovu vygenerovaný ten kód. Kód mě naroste, bude se míchat PHP, JavaScript. Takhle já mám tu možnost, když se to naprogramuju, udělat to, že tenhle ten kód vezmu a prostě ho hodím bokem třeba do nějakého jiného souboru a nebude mě tam překážet a udělám si vlastně čistý kód bez toho, aniž by byl pospojován nějakými JavaScripty. Navíc já jsem schopen se takhle namapovat to draggable na fruit globálně a nemusím na každý jednotlivý prvek přes IDčko to mapovat. Tak já tady mám ještě jedno černé tričko. Hele, přetahujeme moc, nebo už mám končit? No, technicky si měl skončit ve čtvrt a od půl měla být ta další akce, ale... Jaká je další akce? Community meeting PHP! Jo, na ten musel, ale to já nemám rád, pane. Ale on je tady. On je tady. No, to už je vlastně skoro ono. Tak já vás vítám na... Ne. Ale když už, jo, tak vítám tady já, ty přednášíš a pak máš ten meeting, jo? Jinak na to máme pak ještě další to lidičky. Tak se zeptej ještě na nějaký dotaz. Ano, přesně tak. Jo. Ptám se, jestli máš ještě nějaký dotaz. Honza. Ale ty máš tričko. No, ptej se. Já mám dotaz, proč u toho snippet? Proč, když je tam ten snippet, tak máš tam tu dvojtečku a nemáš tam mezeru? No, protože ta dvojtečka dělá to, na co se ptáte už asi měsíc. Mluvíš o zavináčové magii? Ano, žádné zavináče jsem nepoužil a používám layout. Přátelé, to chce potlesk! To byla... Pro ty, kteří nevědí, co to je a o co tady go, to je problém, který tento framework pronásledoval od dobu jeho vzniku. A Davide go vyřešil. Jenom půl roku. Takže úplně krátkou dobu. Chcete někdo otázku? Tak jo, ty tam máš ty atributy HTML s tím namespacem N. Ano. Je jich víc takových? Jakýkoliv atribut, který, nebo jakékoliv makro, které je párové, to znamená snippet, se dá zapsat, například ten snippet se dá zapsat pomocí toho atributu. Takže bych napsal n dvojtečka snippet. Nebo bych mohl zapsat, a to už je, jako je to trošku makačka na bednu, jo, že bych mohl napsat tohle. Tak. A ono to možná nevypadá ani tak špatně, tohle. No.
Ještě kdyby to zkombinoval tady tím s for each-em. Tak by to bylo peklíčko. To by bylo peklíčko. No, jako tady by se ten for each taky dal zapřetím enkem a to už jako si myslím, že je docela divný, jo, mít, to už je lepší ten for each tam mít. Jinak tady se používají, tady je ten blok, to, že tady je ten blok content je z toho důvodu, že tady je nějaký layout a v tom layoutu se v těchto místech ten blok inkluduje. Ty bloky fungují takovým způsobem, že vy si můžete v různých šablonách tvořit různé bloky a ty můžete na různých místech používat. Takže když si já třeba uvnitř bloku content vyrobím titulek a napíšu tady náš e-shop a označím to jako blok header, což lze zapsat i jako blok header, tak pak můžu na libovolné místě, třeba v libovolné jiné šabloně, ten blok nainkludovat. Tak, takže teďka, když to... Mám tam čárku. Tam musí být mřížek, tam musí být mřížka, jinak to nevadí. No, akorát já jsem, je tady náš shop, ale já jsem to vzal do titulku i s tagama. Nicméně, když něco inkluduju, tak na to můžu dát... nějaký filtřík. A už to tam mám. Ve velkým. Můžete to popřihazovat jakkoliv. Prostě já si tady, já si uvnitř tohoto můžu vytvořit nějaký blok, který si třeba s nějakým filtrem nainkluduju třeba tady uvnitř nějakého jiného bloku. Dá se to jakkoliv pomíchat a když to pomícháte fakt hodně, tak prostě dojde k nějakému nekonečnému zacyklení a umře a páč a konec. Je stále legrace prostě. Hele, Davide, já nechci to, ale už bychom fakt potřebovali to... Dobrý. Hele, tady tričko. No a já tady ještě nějaký trička mám, takže potom třeba... No, já ještě teďka než to, tak mám taky takovou jednu takovou hrozně důležitou věc. Protože on, Davidek, měl dneska přijít na náš workshop. Já jsem to hrozně dlouho domlouval a on pochopitelně nepřišel, protože vyráběl tuhletu dědičnost a dělal tuhletu prezentaci, což ho jako i omlouvá. Nicméně, z jedné věci ho to omluvit nemůže a to z té, že každý účastník našeho workshopu dostal diplom za účast. Jo, tak Davidek se sice neúčastnil, ale měl proto pádné důvody. On, my na tom workshopu taky jsme vyvíjeli v Nete frameworku právě. Tak prostě myslím, že teď je ta vhodná chvíle mu tento diplom předat. Tak já položím na chvilku mikrofon, abych si s ním mohl potřásnout rukou. Tak vydržte. Tak, Davidku, já ti to předávám. Můžete tleskat. Ano, tak. Užívám si spontánního potlesku, děkuji. No a jinak, Davidku, já ti chci poděkovat ale za tvůj... Ale to není šek. To oni, jo? Jo. Ale pěkné, máte to pěkné, fakt. Ale zmeškal jsi to. Ani tam není použit Comic Sans. Není. Ona je to totiž šablona z iWorku, víte? Jo, tak to Pages. Chápu, to chápu. Tak jo, přátelé, to byl David Grudl tak a jeho vynikající přednáška. Prosím, potlesk. Já jsem ještě zapomněl úplně poslední věc. Když už jsme se tak krásně rozloučili, tak já jsem ještě nedojel, já jsem ještě nedojel ten slide. Tak ani... slideshow. A teďka mám ukážu živé ukázky, které jsem už ukázal. Jo, to tam bylo. Jo, a chtěl jsem vás pozvat na poslední sobotu.
A když budete mít zájem, tak můžete přijít i na školení Meta Framework, které se koná tak jednou za měsíc zhruba. A poslední sobota se koná... Poslední sobota je neformální setkání všech lidí, co rádi píšou webové aplikace. Nezáleží na frameworku, jo, jako nehledíme na to. Samozřejmě my tam přesvědčujeme ty ostatní. Ale klidně přijďte, i když třeba nemáte rádi Zend nebo tak. Tak to už je všechno, doopravdy. Tak jo. Tak, děkujeme. Jinak community meeting PHP v této místnosti začne za chvíli.